Ahoj, tyto 3 dny byly velmi fajn, strávili jsme 2 noci ve 3 společně s druhou Niky, která si chtěla vyzkoušet, jaké to je spát sama v přírodě, ale s náma jí to nevyšlo. Jak jste se mohli všimnout, my jsme zpátky na stezce, trošičku nám začalo pršet, ale lehončce, jenom tak jako v pohodě, dá se to zatím. My jsme teď v takový jako budově, kde si můžete sami natočit a sami zaplatit. Je to tady takhle uspůsobený pro turisty. Je to fakt hustý. Nebo tak prostě si jenom natočím a dle mýho uvážení a mý jako nějaký osvědomí prostě, tak tam dám peníze podle toho. A můžete si tady dát vlastně cokoliv. Je tam i myslím polívka za 50 korun tady vevnitř. V té ledničce, takže to je úplně hustý. A to je moc hezký takhle. Jako, a jak to tady možná, co ukážeš, počkej. A to natočím zdroj. Na kameru. Takhle jsou tady ty polívky, přesně. Což je úplná pecka. Za pajsku to je úplná, fakt je to hustý, tyjo. No, takže asi tak. A tam by se možná teoreticky dalo i ubytovat, je tam nějaká sprcha. Tady někde je takhle sprcha. Jo, a tady by se dalo nejspíš spát. No, hustý. My se jenom napsat do knížky a jdeme zase asi dál. Tak, teď jsme narazili na takový mini vodopády. Takový jako po sobě potůčku. A tady je největší vodopád zatím, který jsme měli na stezce. Wow! No, musíme si vystačit s málem, bohužel, je to tak. Dneska není úplně dvakrát nejlíp, bych řekl. Tak jako prší zvláštně, je mlhavo a vlhko hlavně. Dobré ráno, je tu den číslo 9 a my jsme úspěšně zase přežili, je to divný, ale jo, furt jsme naživu. Dneska jsme přespali, nebo přečkali noc v tomhle krásném nocležišti, je to tady udělaný moc hezky. Niky už dělá snídaně čaj, minimálně, jo, tam se vaří čaj, toho jsem se furt nenaučil, čaj. A ještě si dáme zase, co? Placky s nutellou. A klasiky jak placky s nutellou, no, to si dáme, ty vado, to mám moc rád, to mi furt, ještě nám to furt chutná, ale jako ono zase 9. den zatím jenom. No, ale trošku velký mínus je to, že já mám teda promokavý boty, takže mám mokrý boty, plus mám ještě mokrý ponožky, takže jsem na to dneska zvědavý. Ty ponožky si asi nedám, ty boty budu muset. No, takže uvidíme, furt je tam tak jako, určitě je tam vlhko, venku je furt jako prostě mokro, no, jako co vám budu říkat, no, prší. My jdeme do vesničky, která se jmenuje Mníšek. A máme v plánu se setkat s Niky a jít na jídlo. Niky šlo zase napřed, jako každý ráno většinou chodíme. A teď jsme šli přes Novou Ves, která byla moc hezká, to se mi moc líbilo. Já jsem vám to teda neukázal, protože jsem si to tak jenom prošel. Ale zatím bych řekl, že je možná nejhezčí vesnice zatím, co jsme procházeli. Tam vidíte v dálce větrný mlýny, nebo větrný elektrárny, blbost. A no jakože větrný mlýn taky, ale jedno. A jo, jdeme do Mníšku na jídlo. Bum. No, to je hezká cesta. Máme krávy asi třeba 2 metry od sebe. Jsou fakt jako hned blízko. Wow. A tady možná bejk, nebo něco takového. Všichni mě pozorují, fakt mě pozorují. Nebojte se, vás nemohli. Wow. Ty jsi jiný. Ty budeš asi bík. Koukněte se na co jsme tady skvělýho narazili. Jste jenom poposunu. O můj bože, maliny, ale kolik? Těch je tady úplně randál. Já nevím, jestli to jde vidět. Ale jich tu hrozně moc. A fakt jsou výborný. Takže dobrou chuť. Dobré ráno, je tu den číslo 10 nejspíš, už se nám to trošku plete. My se nacházíme na vodní přehradě Fláje, je to tu moc hezký. Dneska jsme spali společně s dalším
dalším členem v jednom přístřežku u nějakého zámečku nahoře. A byli jsme 3 teda. Jak můžete vidět, tak je to zase klasicky krásný. Tamhle to fakt vypadá jak nějaká Kanada s těma smrčkama. Jak můžete vidět, tak jsme ve 3 teda. Jdeme s Niky a Niky, kterou jsme potkali právě v jednom nocležišti, takže tak. A dneska nejspíš jdeme směr Trail Angel do Cínovce, takže se mějte. My dnes razíme do Cínovce, kde tedy se setkáme s Trail Angelkou zase. A my jsme se zastavili kousek ještě na Flyích, vlastně ještě opodál vlastně jsme obcházeli celou tu přehradu, nebo tu vodní nádrž. A tam jsme si dali ještě pauzu a holky šly napřed zase, že bych je dohnal. No a co se nestalo, Vojta jde po kratší cestě a oni si to šli přes nějakou delší, zase se ztratili holky. Oh shit, takže já na ně budu muset čekat někde, udělám si polívku, ale i tak jdu krásnou cestou prostě. Co oni mi nebudou věřit, protože jdou po nějaký ještě jako special prej. No tak uvidíme, kde se setkáme. Tak zatím. Jak nějak holky zabloudily nebo něco takového, že šli napřed, tak já jsem furt sice blíž tomu, kde se máme setkat na tom nádražím. A já jsem si teď skočil ještě na pivka do jedné jako nebo hospodky spíš, jakože co jsem potkal teď po cestě. A sranda byla, že začal jsem se tam povídat s nějakýma jako lidma, jako lehce staršíma, není jako v pohodě, úplně byli fajn. A říkají mi, no, jako, já jsem se s nimi nějak zapovídal a říkají mi prostě, že měli syna v NHL a že se jmenuje Robert Lang. Týpek vyhrál NHL, takže jsem se již bavil prostě s rodičem Roberta Langa, co hrál prostě. Tuto noc jsme spali v Cínovci u Trail Angelky Verči. Tam nám poskytla vše potřebné k žití, tudíž nám uvařila, poskytla noc v zahradní kuchyni a vyprala prádlo. Plus vlastně jsme se vykoupali v nedalekém rybníce, který byl taky čistý samo sebou. Noc byla úplně bez jakýkoliv problémů, vyspali jsme se do růžova. Tímto děkujeme Verče za azyl a i vám, že jste dokoukali video až do konce. Mějte se. Čau čau.